Na hřišti u základní školy Glovackého v Praze 8 přichystalo vedení hlavního města vzdělávací akci Den dětské bezpečnosti. Ta si každoročně klade za cíl poučit děti o správném chování v silničním provozu. Začíná nám nový školní rok, děti jsou po prázdninách rozkotačené a potřebujeme, aby se nám nic jako nestalo na silnicích, aby děti byly v bezpečí. Úrazovost na silnici se velmi zvedá a proto každá akce takovéhoto charakteru je velmi důležitá. Akce se třeba vedle hasičů zúčastnila také městská policie, která dětem vysvětlovala, jak by se správně měli chovat v dopravě, jak se chová chodec a jak řidič nemotorového vozidla. Malí školáci si navíc mohli vyzkoušet dětskou alternativu zkoušky na řidičský průkaz. Nejprve jdou do dětské dopravní školičky, kde získají informace o tom, jak se, pokud je neznají, chovat v dopravě. Potom si jdou napsat test. Po napsání úspěšného napsání testu přicházejí na dopravní hřiště, kde pod dohledem lektorů vykonávají 5 minut praktickou jízdu a potom získají řidičský průkaz. Bylo to tady dobrý, líbilo se mi to a chtěl bych, aby to příští rok bylo zase. Mně se nejvíc líbil ten skákací hrad. No, mně se asi nejvíc líbilo, jak na to zkoušeli tu jízdu a jak jsme se udělali řidičák. Jsem strašně ráda, že jsem dostala řidičský průkaz. Mně se líbilo všechno. Zábavná vzdělávací akce dětem nabídla také jízdu zručnosti, prohlídku hasičského auta nebo divadelní a hudební vystoupení. Kristýna Svobodová, Televize Praha.